Ahoj všem, kteří máte rádi má videa. V dnešním videu se budu věnovat trošičku obšírněji vysvětlení některých věcí okolo mého vařiče. Stále se mi hromadí nějaké otázky ohledně mého lihového vařiče a okolo věcí okolo něj. A proto dnes vám představím různé sady, které sebou nosívám, buď to na půldenní, nebo jednodenní, nebo třeba i vícedenní výlety. A na závěr tohoto videa si pak ještě uvařím polévku na lihovém vařiči, který se jmenuje Vařík. Je to klasický lihový vařič, který se opravdu kdysi prodával. Je to velice, myslím si, že rozšířený a známý vařič. A i v dnešní době ho spousta lidí používá. Ale proč o něm chci mluvit, tak je to, že Michal, což je jeden komentátor mých videí, mi napsal takovou zvláštní věc, že ho také používá, ale používá ho s určitou obměnou. A já to právě dneska vyzkouším, jak to funguje. A má to takovou propojitost s mými videí, protože on ten vařič v podstatě zjednodušil. A mám pocit, že by to mohlo fungovat lépe, než v té složitější variantě. I podle jeho nějakého mínění. Takže jsem na to opravdu zvědavý. Velikost každé sady je v zásadě nejvíce ovlivněna množstvím paliva, v tomto případě lihem, který si berete na nějaký ten výlet. A potom jsou důležité lahvičky, a o těch taky dneska budu mluvit, právě které používám na tyhle různě dlouhé výlety. Množství paliva, které si sebou budete brát na různé výlety, je taky samozřejmě ovlivněno zejména tvarem nádoby. Tvar nádoby je taky velice důležitý pro spotřebu paliva. Další samozřejmě ovlivnění je tím, v jakém počasí budete lihový vařič používat. A taky je důležité, jestli ho budete používat se závětřím nebo bez závětří. A je tam spousta dalších věcí, takových maličkostí, které ovlivní dobu vaření. Ale především důležité je, a co já stále říkám, že doba vaření u tohoto typu vařičů není až tak důležitá. Důležitější je zásadně to, že ten vařič vaří natolik klidně a nevytváří žádný hluk a je prostě v mnoha ohledech takový jednoduchý a pro mě prostě osobně jeden z nejlepších současných vařičů, který může existovat. Když bych řekl jednu ze zásadních nevýhod, kterou mají plynové vařiče oproti lihovým, je to, že mě začalo potom docela štvát ten zbytkový plyn, který zůstával v bombičce a nikdy nebyla jistota, jak dlouho mi ještě vydrží. Samozřejmě se to dalo odhadnout nebo vyřešit to tím, že jsem si mohl sebou vzít dvě bombičky. V dnešní době se prodávají samozřejmě i malinké bombičky a tam ten zbytek samozřejmě je ještě kontroverznější, protože vždycky už se k němu dostanu daleko k tomu zbytku blíž. Zase tady letí nade mnou krkavec. Právě jsem se dostal do místa, kde často chodím, takže vidím zase velikou změnu. Je tady vykácena mytina. Dejme tomu, že to má své určité opodstatnění, co se tady stalo. Asi to má nějaký smysl, který já třeba nevím. Ale co já nechápu, je to, co vám teď ukážu právě. To jsem prošel jen velice krátičký úsek a na tom úseku je to tady rozprostřené prostě všude. Prostě tohle z toho já asi nepobírám. Samozřejmě nehledě na to, že tahleta cesta, která teď je cestou, kdysi byla jen pěšina, tak pro jednoho člověka.
mám sebou tři takové zásadní sady, které sebou většinou nosívám. Začnu od té, kterou u mě asi pravděpodobně nejčastěji vydáváte. Tak je to taková ta jednodenní sada. Pak tady mám sadu, jak už jsem řekl, vícedenní. A tady tahle ta nejmenší, bych řekl, že to je taková jednodenní, anebo jenom třeba půldenní sada. Záleží samozřejmě podle toho, kolik kdo bude vařit. Teď ty jednotlivé sady postupně ukážu a možná, že některé věci už znáte, ale na druhou stranu je to tak nakombinované, aby to k sobě strašně dobře pasovalo. Tak začnu vždycky v rychlosti všechny ty sady rozbalovat. Takže tohle to je sada, která je na nejvíce denní použití. Dá se třeba na 3 až možná 4 dny použít. Takže podstavec pod lih nebo pod vařič. Vařič. Cukr. Nádoba na lih, k tomu se potom vrátím, řeknu do ní víc. Tahle má 360 ml. Sůl, ta je možná zbytečně veliká, lžička, pár čajů, zapalovač a důležité je závětří. Přesunu se k další sadě. Jako další sadu představím tady tuto, kterou asi pravděpodobně u mě nejvíce znáte. Je to taková ta moje jednodenní sada. Uvnitř jsou čaje. 120 ml lahvička na lih. Sůl. Cukr a vařič, ten asi znáte nejvíce. Tady je kus hadru, který se někdy samozřejmě hodí. A je tady zase podstavec pod vařič. A závětří. Malá lžička. Potom taková skládací titanová lžička. A ještě můj vařič na kávu. A s kávou samozřejmě. A tady mám ještě zapalovat jako poslední věc. A můžu vám ukázat už tu nejmenší sadu. Tak a toto je nejmenší sada, kterou mám připravenou. A skládá se z nádobky na lih, která má 60 ml. Pak tady mám to chmatátko, zapalovač, čaje, jak já říkám, skládací lžička, tahle ta není teda odlehčená, tahle ta je kovová, derezová, zmenšený vařič, s kterým vařím v půl litru čaje, krásně. To držadlo k ešusu, neboli k hrnečku. A tady toto je malinký podstavec na vařič. Tak jsem se přesunul trošku do stínu, doufám, že to nebude vytvářet tak ostře sekané kontrasty. Takže toto jsou dvě nádoby, které já teď momentálně nejčastěji a nejraději používám. Obě dvě jsou titanové. Tahle ta je od značky MSR a má objem 850 ml. Nosím u ní i tady tuhle tu malou lžičku, tady tahle je součástí toho, vždycky tam prostě mám tu lžičku. Ten titan má svoje výhody, velké výhody, možná nevýhody skoro já ani neznám. Někdo říká, že má menší vodivost, ale ono se to projevuje, já bych řekl, ve velice malé míře. No a další, to je tady ten hrneček, který už taky to velice dobře znáte z mých videí. Ten je půl litrový
A to je, tady je ta zvláštnost, že se mi právě od něho utrhlo to ouško tehdy a nakonec si myslím, že to je ještě lepší v podstatě, protože to používám s takovou tou klamerkou nebo tou chmatačkou, jak já říkám. Jo, takže k tomu se mi podařilo perfektně dopasovat tady tahle ta poklička a k tomu používám tady třeba i tady tohleto závětří, pokud používám tu nejmenší sadu. Jo, takže takhle se to potom jakoby zmenší úplně do nejmenší míry a myslím si, že se to dá nazvat všechny tyhle ty sady ultralight. Nádoby, které používám a jejich průměry zásadně ovlivňují vařič, který k ním pak používám samozřejmě. Jo. Takže k tomu půllitrovému hrnečku používám tady tento zmenšený. Ten má 30 ml objem. Přesně když to naplním tady pod tyhle ty čárečky, tak to má 30 ml. Tady tohle to je ta klasická verze, už ale trošičku s těma většíma dírkama, protože pak jsem zjistil, že se to jakoby rychleji splinuje a tak dále, že to prostě lépe trošku funguje s většíma dírkama, ale i ty klasické fungovaly dobře, nebyl tam žádný problém. A tenhle ten má zase po ty dírky objem 40 ml. A to zase zásadně ovlivní potom výběr těch nádob a množství toho vaření, které já s tím dokážu udělat. Takže jednoduše vysvětlím. K téhleté nádobě používám tu 60 ml nádobu a tímž udělám dvě vaření. Tohle to by zvládlo samozřejmě jedno vaření a zbylo by 20, to je už logické, že? Pokud to má 40 ml. Pokud zase budu používat tu 120 ml, tak uvařím více a více a tak dále. Takže zásadně to ovlivní výběr nádoby, výběr vařiče a podle toho množství samozřejmě potom vybírám vždycky ten vařič, který A tady to teď vysvětlím. Tahle ta nadobka, jak jsem řekl, má 60 ml, půl litrový ešus, uvařím tím pádem na 30 ml vařiči dvakrát, čili uvařím litr vody. Vždy nechávám ještě nějakou část, aby to mělo jakýsi přesah, takže na necelých 30 ml uvařím toho půl litru a vím, že třeba při zhoršených podmínkách budu mít možnost ještě pokračovat jakoby dál. Tohle to má 120 ml, tahle ta nádobka, čili zase to můžu potom nasobit, jo? Takže uvařím 2 litry vody. Čili mi to, já nevím, když budete vařit, teď řeknu zjednoduše čínskou polévku, vy víte, že to jsou 4 deci vody, něco navíc samozřejmě, takže uvaříte 4x čínskou polévku, jo? Takže asi takhle. A tahle ta nádoba, jak už jsem řekl, tak ta má 360 ml, takže tuhle tu nejčastěji používám ve spojení tady s tímto vařičem, ale i tuhle tu nádobu nejčastěji samozřejmě třikrát, potom zase se to musí dělit jinak, takže uvařím tady třikrát v téhle nádobě a tady potom to už je opravdu na více dní, takže tady už je to na prosté pohodě. 360 ml opravdu tři a i více dní s tím vydržím ráno a večer. Jedno vaření třeba to bohatě stačí. No a pak ještě tady další, jedna z posledních věcí, tak to je zapalovač. A ten zapalovač není třeba používat tím, že tady budu nějak takovým způsobem jakoby ho přikládat a hořet. To je úplně zbytečné. Zapaluju jenom takto, že takhle škrtnu. Chytne to úplně nádherně. Není s tím žádný problém. Ještě jsou tady dvě otázky, které mi často dáváte, a to je, jaké používám ty lahvičky na ten líh. Používám je samozřejmě od kontaktních čoček, to už jsem i napsal, nebo jsem to už možná několikrát řekl, a líh používám jedině prostě etanol, bio líh z Hornbachu. Zase mi nejlepší, nejlépe funguje. Používat ostatní líhy je úplný, podle mého názoru, nesmysl. Samozřejmě se to dá, ale budete zhoršovat výkon toho vařiče, protože tam jsem došel, že ten líh je nejčistší a nejlépe hoří. No a ještě něco málo právě k tomu lihu, který já používám, takže tady je, doufám, že se to moc neleskne, takže Flamax bioetanol, je to pro využití v interiéru, ale jak říkám, já bych to v interiéru nepoužíval, protože to je prostě líh a smrdí to stejně jako každý jiný líh, jo, ale má to prostě 100% bio kvalitu, ale zase pít to asi nikdo z nás nebude, takže prostě
tohle to já používám opravdu, tady tenhle, je to z Německa nějaký líh, má to litrový obsah, vydržívám to na docela dlouho. Dá se to pak jednoduše spočítat, jak dlouho to vydrží. No a tady jsou lahvičky, jo, které používám. Výhoda těchhle z těch lahviček je, že jsou průhledné, je to od značky Renu a mají vlastně důležité je u nich to, že mají tady tohle stříkátko. A to vysvětlím taky, k čemu je důležité. Ve chvíli, kdy mi náhodou dojde líh, tak jsem schopen do nádoby, která už hoří, tak tímto způsobem přistříkat trochu lihu a znova se vrátím k vaření a nebudu přicházet o zbytečnou energii. Takže používal jsem třeba i takovéto nádobky. To jste možná taky tak na nějakých takových těch krátkých akcích viděli, že jsem používal třeba tady tuto. Ale nevýhoda je v tom právě ta, že pokud bych chtěl za chodu už toho vařiče přilít, takže by mi samozřejmě blaflo tady tahle nádobka, asi by to dopadlo špatně. Takže opravdu za provozu se tímto dá přilít. A výhoda je samozřejmě, že to je průhledné a stále vím, kolik mám, jaký zbytek ještě té nádobce. No a aby to ještě bylo úplné, tak v podstatě stejná značka, která vyrábí stejné lahvičky, tak to je tady ještě tahleta Biotru. Jsou to asi stejné značky, protože tady to má stejné nějaké to logo nahoře, takže si myslím, že to je stejná značka, tím pádem používají stejné lahvičky. Je to v podstatě jakoby po 60 ml se dá říct, takže mi to krásně vychází, dá se to krásně sčítat. Jedna taková malá výhoda právě tady téhle lahvičky je, že se mi ještě zmenší prostor, do kterého se mi pak vejde celá ta sestava. Takže pokud bych používal tady tohleto, tak samozřejmě se mi to nevejde do ešusu, nebo teda do toho hrnečku. Ale pokud použiju tuhle lahvičku, která má stejný obsah, tak můžu to dát dovnitř tímto způsobem. Okolo toho mi ještě vejdou ty zbývající věci a můžu to mít všechno dané dovnitř do jedné nádoby. Čili tím ještě daleko ušetřím místo pro další a další věci, třeba v batohu, ale čím méně věcí, tím je to samozřejmě lepší. A tímhle s tím můstkem jsem se dostal právě k tomu vaříku a tam se mi líbí, že Michal, který mi psal ten komentář, tak dokázal v podstatě vymyslet další variantu a odlehčil ten vařič. Ještě mě napadlo, že bych měl něco málo říct o mých závětřích, které jsou taky důležité a urychlují vaření. Takže tohle je z toho největší sady, tohle je z té střední sady a je to v podstatě odstříhané z velkého závětří. Myslím, že to bylo od značky Penguin, to jsem dostal kdysi jako dárek od kamarádů nějakých a z ostrova, za to jim děkuji samozřejmě. A to závětří samozřejmě urychluje vaření, protože to neprofukuje tam vítr a tak dále. A další taková věc je podstavec pod vařič. A tady tento podstavec je velice výhodný v tom, že má tady tyhle šikmé stěny a když do toho postavím ten vařič, tak nějakým způsobem to teplo se ještě vrací zpět a dává to teplo ještě tomu vařiči zpátky. Takže lépe se pak splynuje. Opravdu to, pokud to použiju bez té nádoby, teda bez toho podstavce, tak ta doba se mírně o něco zkrátí. Takže všechno, co se dá využít ke zrychlení třeba toho vaření, můžete následně využít nebo prostě vymýšlet další a další věci. Když se potom kolem toho dá ještě další nějaká taková, to už potom zvyšuje objem veškerých těch věcí, pokud by se kolem toho dala další nějaká taková vrstva, zase by se to zrychlilo, možná by už to bylo potom na úkor rychlého zbytečného hoření. Tady je ještě další, taková trošku skladnější varianta. Taky to tak funguje, odráží to zpět. A možná, že slyšíte vzadu kostelní zvon, který ohlašuje 12 hodin, takže to je akorát čas oběda, takže si něco uvařím právě na slibovaném vaříku a jeho odlehčení.
Tak a tady už jenom velice v rychlosti otevřu ten vařík, velice vzácnou, krásnou starou krabičku. Součástí je malinká nádoba a samotný vařič, což je tady tohlensto s takovou pokličkou na uhašení. Je to vlastně v podstatě dvouplašťový klasický lihový vařič, jako se dnes vyrábí. Je to podobná konstrukce, dá se říct, a vkládá se do takové spodní misky, kterým se to ještě odizoluje od země. No a teď k tomu, tady ještě takové závětří, které se takovýmto způsobem složí a tak se na to položí. A takhle to vymyslel právě ten Michal, bez použití tady této části. Lih se nalije přímo do prostoru, kde se vkládá tahle ta část. Takže tohleto Michal nepotřebuje a hoří mu to přímo tak. A teď se nějakým způsobem zkusím přesvědčit, jak to hoří, a myslím si, že to fungovat musí, protože to ani nebude splinovat, bude to jenom prostě odhořívat ten lih. Takže na očištěné místo si položím to dno jenom toho vařiče bez tady téhle části. Dám tam takovéto závětří a neboli podstavec taky. Naliju lih. Nevím přesně, kolik tam toho vejde. Nechci to moc přelít. Zapálím. Hoří. Dám tady závětří. A řekl bych, že v této chvíli už tu nádobu můžu přiložit, protože jestli to splynuje nebo ne, tady bude docela jedno, takže už tam postavím nádobu. Mám tam asi půl litru vody. Opatrně. A uzavřu. A teď už jenom počkám, za jak dlouho se mi to uvaří. Přibližně samozřejmě, nebudu to vůbec stopovat, jenom prostě odhadem, abych věděl, jak rychle to šlo. Vaří to docela rychle, zdá se mi. Mám takový pocit, že ten plyn rychle může vyhořívat o tamtuť, takže to řekl bych, že to bude krásně vařit. A velice rychle. Já bych dokonce řekl, že na můj vkus to hoří trochu až moc rychle, že to možná ovlivní množství spotřebovaného lihu. Ale určitě to bude velice rychle uvařené, už to cítím, že to začíná skoro vařit. Tak a kudrnatá polévka je hotová. Musím říct, že to teda hoří hodně, hodně bouřlivě. A protože jsem to nenalil plné, tak jsem pak ještě musel dolít trošičku lihu. Tak jak bych zhodnotil ten odlehčený vařík? Asi tak, že myslím si, že to vaří docela dobře a třeba v horších podmínkách by na tom člověk třeba lépe uvařil, třeba za mrazu možná, protože to tak celkem bouřlivě hořelo. Ale na druhou stranu opravdu se to obrátí proti tomu člověku v té spotřebě toho lihu zbytečném. Takže vždycky je dobré třeba i ty dírky tam nějaké, aby byly právě u těch mojich vařičů, jak já to mám,
že je vždycky vychytané právě ke konkrétní nádobě. A možná, že jsem třeba použil špatnou nádobu, že třeba by byla lepší širší nádoba o něco a různé jiné možná vychytávky. Třeba mi to možná Michal napíše, budu se na to docela těšit, co mi napíše k tomu, jako jeho nějaké poznatky. A jako kromě té spotřeby toho lihu, na které se nějakým způsobem sečte potom, jaká si ta malinká nevýhoda tohohle z toho vylepšení. Ale co chci teda ještě na závěr říct, že to, že odlehčil ten vařič, tak udělal velké plus. Protože takhle to vlastně má být. Máme se dívat na to, co se dá ubrat z naší výbavy a ne co se dá do ní pořád přidávat, nekonečně přidávat a přidávat. Ubírat z výbavy máme a ne přidávat. A touto bombou se s vámi dneska loučím. Mějte se moc pěkně. Děkuji za sledování videa a ahoj.